Tak my jsme tady neodehráli špatné utkání. Bohužel jsem dneska nenašel střelec. Góla si dal Liberec vlastní a to rozhodlo, protože po tom bodu jsme šahali, ale gólmani oba dneska byli výborní. Takže odjíždíme s prázdnou, ale jinak my jsme spokojení s tím výkonem a ten gól jeden chyběl k tomu, aby jsme s tím odvezli bod. My jsme samozřejmě spokojení s výhrou. Nebylo to jednoduché vyrovnané utkání až do konce. Myslím si, že opticky minimálně dvě třetiny jsme byli lepší, ale opravdu jenom opticky, protože do těch šancí, speciálně v první třetině, jsme se moc nedostávali, hráli jsme většinou na periferii v útočném pásmu. A v závěru jsme byli na můj vkus až moc pasivní v třetí třetině, ale podařilo se nám to ubránit a ty hráči, kteří tam pak byli, tak odvedli maximum.